Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Z Huga je drak. Je, co je to za věc, Božku? To je izolace, Maxi. Musíme ji stejnou přidělat v podkroví u paní Trnkové. Tím se zamezí, aby unikalo teplo střechou ven. Bude to taková teplá čepice pro domek. Ano, Julčo, něco takového. Jsme všichni připraveni? Ano, Týno, myslím, že máme všechno. Dokážem to přidělat? Jasně, dokážem. No, snad. Zatím ahoj. Naschle. Ahoj. Nazdárek. Zdravím, paní Průšová. Přinesl jsem vám žebřík, co jste si chtěla půjčit od pana Okurky. Moc děkuju. Budu ho potřebovat na školní představení. Hugo, musím se vrátit k práci. Věřit panu Okurkovi, že mu děkuju. Oh, podívejme se. Vsadím se, že by ze mě byl ten nejlepší herec na světě. Hugo, dlouhý John, nejkrutější pirát sedmi moří. To jsem já, Hugo, a jedem. Osamělý strašák už je zase v sedle. Vy jste tady tvrdil, že jste cizinec? Netvrdil. Juhu, to jsou líčidla. S tím si takový strašák jako já báječně vyhraje. O, a co je tohle? No jasně, jasně, je ze mě Hugo strašný drák. Paní Průšové, nebude vadit, když si to půjčím. Na školní představení to včas vrátím. To bude, paní Trnková. Omlouvám se, ale je tam spousta harampádí. Člověk nikdy neví, co se mu může hodit. Nezapomeň, můžeš šlapat jenom na trámy, Bořku. Když šlápneš mezi ně, propadneš se dolů do místnosti. Dobře, Týno. Koukni, co je tu věcí. Karnevalová výzdoba a staré závěsy. A co je tohle? Tamburína. To je Max. Trošku se pobavíme. Ahoj, Maxi, jsem kouzelný drák. Kouzelný drák? Jak to, že znáš moje jméno? Jsem kouzelný a tak vím všechno. Teda? Chtěl bys, abych ti splnil nějaké přání? Ano, ano, prosím. Tak dobrá, zavři oči. Jú, takže co bych si tak mohl přát? Možná, abych byl dvakrát tak velký, než jsem a dokázal uzvednout hodně hlíny. Nebo bych si mohl přát ještě jeden pár světel, abych se v noci nebál? Už vím, přeju si tady mít obrovskou hromadu bláta, ve které bych se mohl zamazat. Haló, pane kouzelný draku, už jsem si něco přál? Je pryč.
To byl asi nakonec opravdu kouzelný drak, ale co moje přání? Třeba už na mě čeká na dvorku? Ahoj všichni! Ahoj, Maxi! Co to máš na obličeji, Maxi? Co? Není to bláto? Ne, máš namalované kočičí fousy. Juhu, to by mě zajímalo, jestli to nemá něco společného s tím kouzelným drakem. Juhu. Teda to je ale paráda. Upřímně, Bosku, děláš větší rámus než rolík. Dávej pozor! Pro pána, jste v pořádku, Bosku? Nic mi není, paní Trnková, ale vypadá to, že mi uvízla noha ve vašem stropě. Omlouvám se. Dokážete to spravit? Jasně, dokážem. Luďo, Bořek měl malou nehodu. Je v pořádku? Ano, je, ale mohl bys dojet zpátky na dvorek pro sádrokarton, bílou barvu a pytel malty? Jasně, ty, no. Tak, teď zkusíme tu nohu vyprostit. Takže, Bosku, až napočítám do tří, zatlačím ti na nohu. 1, 2, 3. Díky, Týno. Není zač, Bosku. Tamhle jede Luďa, to bude legrace. Wow, jsem strašidelný drak, co chrlí oheň. Wow. S ohromnýma očima. Hugo drak opět útočí. Bosku, Týno, vyděsil mě velikánský strašidelný drak. Ale Luďo, tady kolem žádní draci nejsou. Jsou, jednoho jsem viděl, měl obrovské oči. Ale no tak, všechno bude dobré, Luďo, uklidni se. Poslouchej, pojedu na ten dvorek s tebou a uvidíš, že tu nikde žádní draci nebudou. Dobře, Týno. Vidíš, Luďo, žádní draci tady nejsou. Ne, nejsou tu. Ahoj všichni. Týno, podívej se. To mi namaloval na obličej kouzelný drak. Já taky viděl draka. Já bych řekla, že tu někdo pěkně zlobí. Tak a je to, paní Trnková, podlaha v podkroví je položená. Skvělé, děkuji, Bosku, díky, Týno. Omlouvám se za to, co jsme způsobili. Chci říct, za ty potíže, co jsem způsobil já. Sbohem, paní Trnková. To je ten strašidelný drak. Ne, to je ten kouzelný drak. To vůbec není žádný drak, ten hlas já znám. Aje. Honem, za ním! Přesně, jak jsem si myslela. Drak je Hugo. Omlouvám se, Týno. Chtěl jsem si jen s tímhle kostýmem paní Průšové užít trochu zábavy. Chystal jsem se ho vrátit, než začne představení. Ale podívej se na něj, Hugo. Je zničený. Bude lepší, když půjdeme paní Průšové říct, co se stalo. A musíme tam jít. Jeminkote, nevím, jestli tohle dokážeme opravit včas. Strašně moc mě to mrzí, paní Průšová. Počkat, něco mě napadlo. Tada, tady je jeden kostým draka. To je báječné, Týno. To jsou věci z půdy paní Trnkové. Říkala
přece, že se to může někdy hodit. A teď je stejný drak. Wow, wow. Drak. Vrať se, Hugo, to jsem přece já. Jeda. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.